Tím prvním momentem bylo to, že jsem se soustředil na práci v oblasti zemědělství a rozvoje venkova. A já musím samozřejmě s politováním konstatovat, že TOP 09 na toto téma absolutně rezignovala a prakticky toto téma podvolila prakticky politice antibabiš, což mě velmi mrzelo. Snažil jsem se ze začátku s tím uvnitř strany bojovat, ale bohužel bezúspěšně. Druhým důvodem mého rozhodnutí bylo možná i skutečnost, že pod novým vedením TOP 09 se čím dál více stává klonem ODS. No a v neposlední řadě si myslím, že TOP 09 přebírá, řekl bych, rétoriku ochrany lidských práv. Určitě je to téma velké, významné. Nicméně já jsem byl svědkem prakticky mnoha událostech a myslím si, že prezentace ze strany předsedy TOP 09 Miroslava Kalouska je prostě pro veřejnost absolutně nevěrohodná. Toto rozhodnutí vedle mě zrálo od listopadu 2014, jo, kdy prostě jsem se střetl s tou krutou realitou, že TOP 09 nechce dělat konstruktivní opoziční politiku, ale spíš destrukci.